Čauky, dneska se podíváme na novinky od Oriflame v akci. Jako první řasenka. Má jemný kartáček, nelepí a neobtiskává se. Já jsem si tady dávala konkrétně 2 vrstvy a krásně mi to stačilo. Ta řasenka na mě udělala hned první dojem super. Jako druhý hydratační balzám na rty. Je cvakací, má krásnou jemnou barvu a je na rtech moc příjemný. Ten je za mě taky super. Třetí tady máme voňavku, konkrétně jde o toaletní vodu. Je sladěnká a to já mám ráda. Na léto to je za mě úplná ideálka. No a teď na ty fixy na rty. Ano, doopravdy to vypadá jako klasická fixa. Jako první tu máme odstín nude. Původně jsem si myslela, že bude aplikace snazší než s klasickou rtěnkou a to jsem se tady hodně mýlila. Ale po chvilce si člověk zvykne. Tady mi došlo, že holka bude krásně držet, protože dostat jí dolů byl docela boj. Druhý máme odstín melon, tady se smějou, jak má člověk tendence to roztírat mezi rty, ale s fixou to je k něčemu, protože to je hnedka suchý. A jako poslední tady máme odstín rose, barva je na rtech hezky vrstvitelná, ale jakmile trošku přetáhnete, tak jste nahraný. Schválně mi dejte vědět, jaký odstín se vám líbí nejvíc, každopádně za mě celkově dojem z fix na rty je fajn.